zdravotníci, ale hlavně myslím, že musíme doufat, že vědci na něco přijdou, a proto jsme tady dneska taky, aby jsme se dozvěděli, jak je to vlastně s tou vědou v tom zdravotnictví a v těch léčivech. Jsou to lékaři, všichni lidé v první linii, a já si myslím, že každý, kdo v téhle vyhrocené době, kdy přibývá počet nakazených, respektuje vědu. A například takový jednoduchý fakt, že roušky skutečně brání nákaze, potenciálně tu epidemii mírní. Takže respektovat vědu, používat kritické myšlení, každý, kdo tohoto dokáže, tak si zaslouží ocenění. Je to veliké uznání, myslím si, a je to uznání jak na vědecké, tak na vlastně té osobní úrovni. Já mám veliký respekt pro to, co Neuron dělá, zvláště jakým způsobem podporuje talentované vědce, zvláště ty mladé vědce. Jsem si jist, že náš děda by určitě neopomněl zmínit, že se jednalo o tým vlastně epidemiologů z celého světa, a na co by určitě nezapomněl je hlavně zmínit těch 20 z Československa, kteří se podíleli na eradikaci. Podle mě to jsou jednoznačně lékaři, zdravotní sestry, ale také vědci, biochemici, molekulární biologové, virologové, kteří na jaře tohoto roku s nasazením obrovské energie a využití své skvělé kvalifikace dělali všechno pro to, abychom zvládli tady tu koronavirovou krizi, a kteří znova v té druhé vlně nastupují a v těch zase už je velmi obtížných podmínkách se pokouší udělat znova zázraky. Domnívám se, že jsou to zdravotníci, lékaři, zejména zdravotní sestřičky, celý personál státní, epidemiologové, kteří byli přehlíženi do současnosti, protože vlastně nebyli potřeba a najednou jsou nejdůležitějšími lidmi v téhle zemi, tak doufám, že tu výzvu zvládnou a že to společnými silami nějak dáme. Jsou to vědci, kteří bádají na nových lécích, které by nám mohly pomoci, ale samozřejmě poděkování patří také našim mecenášům, kteří podporují vědce na jejich cestě, a to je pro nás také velmi důležité, aby oni mohli bádat. No a v neposlední řadě já si myslím, že velké poděkování patří všem zdravotníkům, ale také učitelům a všem kolem, kteří se snaží s touto situací vyrovnat. Takže děkujeme.